Je tu další díl Zpráv železnic a s ním jsme se po čase vrátili na pardubické hlavní nádraží. Tentokrát ale ne kvůli velké modernizaci železniční stanice, ale kvůli další důležité součásti nádraží. Výpravní budově na střeše jejíž výškové části právě stojíme a její rekonstrukce se právě rozbíhá. Zatímco zvenčí budovu halí lešení, její vnitřek se rychle změnil k nepoznání. Vybouráváme současné příčky a sanují se stropy a nosné části konstrukce, kde v současné době bohužel byla vidět i armatura. Pracujeme na výměně oken. Tady nám bylo dovoleno použít trošičku moderní technologie, že v tom exteriérovém rámu je použito izolační dvojsklo. Ale jinak ta dřevěná konstrukce je vyrobená tak jako ta původní okna. Celá rekonstrukce probíhá pod dohledem památkářů i syna jejího autora, architekta Karla Řepy. Pardubické nádraží totiž patří mezi naše nejcennější poválečné funkcionalistické stavby. A protože třeba z původních obkladů už se dá zachovat jen část, většinu musí nahradit přesné repliky. Složitostí toho původního obkladu je, že je zhotoven ze třech odstínů cílově červené barvy a tudíž nebylo úplně jednoduché sehnat dodavatele a technologie. Vyrábět se bude v Německu. V Rakovníku zase budou vznikat kopie mozaikové výzdoby. Asi polovina mozaik se podaří zachránit, vyčistit, přebrousit do původního lesku a druhá polovina mozaik se bude muset vyrábět zcela nová. Podařilo se nám zase po nějakých měsících konzultací jak s památkovou péčí, tak s výrobcem docílit, dá se říct, 98% repliky. V rámci prací na budově budou vybudovány i eskalátory ze současné výpravní budovy do podchodu.